Ahoj, vítejte do dalšího dílu Top 4 Football TV. Když se rozkřiklo, že máme nejnovější Nike Tempo Legend 7, hned nám volali ze Sparty, že je to jeden zájemce. No to je dost. Čau Martine. A Honzo. Přátelé, určitě jste poznali záložník Sparty Praha a českého národního týmu Martin Frýdek. Martine, jenom jsme trošku čekali, že budeme na hlavním hřišti. Tak můžeme jít, není problém. Pustě. Martine, jdi se přezout a my si zatím řekneme o kopačkách něco víc. Nejvýraznějším vylepšením nových Tempo Legend 7 je vlnovitý svršek kopačky, tvořený čtyřmi vrstvami. Ke klokaní kůži, pěně a nylonu ještě v přední části přibyla vrstva Fitmesh, která chrání kůži před přetížením a díky ní nové Tempo ještě lépe padne. Další novinkou je použití materiálu Flyknit na jazyku a patě, kde skvěle zpevňuje chodidlo. Tyto technologie vytváří revoluci v přesnosti. Jasný, nový, rychlejší, odolnější, lehčí. Pro technický hráče. Tak to jdeme vyzkoušet. Prvním úkolem bude dát gól z rohu. Máš 3 pokusy. Tak co tam máš dál? Teď si vyzkoušíme i úplně novou, odlehčenou podrážku. Přední části špunty tvaru V zlepšují odraz a kruhovité špunty zjednodušují pohyb všemi směry. Naopak zadní pomáhají celkové stabilitě. Takže by neměl být problém přihrávat si z jedné poloviny hřiště na druhou a vlastní přihrávku vždy doběhnout. Martine, díky moc, že jsi přišel. Já děkuju. Nebo vlastně mi za tebou. Kopačky budeš mít nakyslaný Top 4 Football, protože tyhle byly moje. Tamhle máš. Jo. Kde? Martine, stůj! Stůj! Nový Tempo Legend 7. Ty prostě nechytíš. No nic, mějte se hezky a v dalším díle ahoj.